Takže ahoj, vítejte u tohoto videa a v tomto videu bych vás chtěla uvítat točím tabletem, aby potom bylo snazší dávat videa na YouTube, protože kdybych točila telefonem mámy, tak by bylo těžké a složité, nebo ne těžké, ale bylo by složité celý ten postup, protože by to vlastně muselo probíhat nějak takhle. Natočila bych to u mámy na telefonu a musela bych to poslat na tablet, protože vlastně máma má na YouTube svůj kanál. Nebo vlastně ne svůj kanál, ale ona je přihlášena na svém tom Google v podstatě a říkala mi, že vlastně celý ten Google je spojený i s tím kanálem YouTube a s Facebookem a tak nějak. Takže když si vlastně změníš jméno na Google, tak si změníš jméno i na YouTube, jenomže nějak prostě Google se zaviroval na tom tabletu, takže si v podstatě nemůžu změnit jméno na mém YouTube kanálu. A já jsem na YouTube kanálu Kristýnka Kručková a změnila bych si to na LPS Kiki nebo na LPS Kristý, protože v podstatě natáčím jen videa s LPS, ale moc je nedávám na YouTube. Opravdu moc ne, protože mi připadá, že na tom tabletu je v podstatě úplně pitomý. Že vlastně na tom tabletu je úplně debilní foťák a prostě má to čočku jenom ze předu. Vlastně takhle. Takhle vidíte, že když jsem dám palec k té čočce, tak to prostě vidíte. Ale když bych ho dala tam za to, tak ho prostě neuvidíte. Takže v podstatě bych vám chtěla ještě říct, že vlastně teďkon, v podstatě zítra, dneska je úterý a já mám narozeniny ve čtvrtek, ale v podstatě ve čtvrtek je oslava. Ale já vlastně dostanu mobil, jako mobil, já mám mobil těsně blbej, úplně trapnej, mám prostě obyčejnou Nokii, která je prostě úplný křáp. Jo, prostě nefunguje, seká se, to úplně super strašný. A já prostě dostanu Samsung Galaxy něco, už nevím, co teďko tam bylo. Ale mama mi to vlastně takhle řekla, že to vlastně takhle dostanu. Takže takhle a přes takhle. Takže to je takhle a přes ten mobil si vlastně dám na Google ten kanál LPS Kiki nebo LPS Kristý. Vlastně takhle. A v podstatě tam budu natáčet prostě jen videa z LPS, pár videí, třeba jenom tak prostě. A budu natáčet přes mobil a potom přes mobil to budu dávat na YouTube a vlastně na mobilu budu mít i video FX. Vlastně teď taky natáčím přes video FX, protože vlastně tady na tom videu mě jakože toho pečopáka, mě misku vidíte celou, dobře, jakože vidíte mě prostě celou, úplně celou, ještě v podstatě tady vidíte autobus a mě myju. Ahoj, já jsem Mia. Takže to je vlastně Mia. Moje kamarádka. Jo, takže to je ono a taky by jsem vám ještě chtěla říct, že přes ten vlastně teďko natáčím přes to video VX, prostě přes tenhle upravovač. Natáčím přes něj jenom proto, že mě tady prostě vidíte celou a v podstatě jako kdybych točila přes normální foťák, tak mě prostě nevidíte a je tam blbý osvětlení a kvalita. No takže prosím, tak. Takže prostě takhle, no takhle jsem to tam dala, aby to bylo trošku zkrášlivější. No takže vlastně tohle info je v podstatě takový jakože prostě úplně normálně trapný, protože no, hele, zítra vám určitě natočím s mobilem už a postavím se třeba před zrcadlo, abyste ten mobil mohli vidět, nebo nějak tak. A ještě bych vám chtěla říct, že můžu klidně točit i videa na přání, ale je mi úplně jedno, jestli mě budete kritizovat
nebo mě odebírat, nebo dělat úplně něco jiného s tímhle. S tím, protože mě je to opravdu úplně, ale úplně u ocásku. Tady u tohohle vonitého ocásku. Takže je mi to v podstatě úplně jedno, jestli mě budete kritizovat nebo odebírat, jak už jsem říkala. Ale opravdu se vám musím popravdě, se vám musím přiznat, že moc pečopu nemám. Vlastně jsem dostala pár nových a to byla vlastně jenom Pennyling, Žirafa Molly a vlastně Mia, kterou jsem si tak pojmenovala, kterou vám můžu ještě ukázat, ale potom bych vám klidně mohl ukázat jakože i prostě tak, ale prostě ty pečopáky, ale to se mi moc nechce, protože pak nechci, nebo ne, že bych to nechtěla, ale prostě nechci ukazovat ty pečopáky. Ještě něco. Skype nemám, Facebook mám, ale nerozdávám. Takže se mě na to v podstatě neptejte. A ať mě prosíte jakkoliv, tak já vám to prostě nedám. Facebook, protože prostě pokud se chcete bavit třeba nějak o LPS nebo o jiných záležitostech jako tady, co tu koluje, tak třeba jo, ale třeba si jenom prostě na diskuzi na mý. Diskuzi je to je to prostě úplně jedno, kde se mnou budete diskutovat nebo kde se komentovat. Ale Facebook ani vlastně Skype vám nedám, i když Skype nerozdávám. A to už jsem říkala. Jo, takže asi nějak tak. Micka. Lily, co tu děláš? Ahoj, já jsem Lily. No, takže Lily je v podstatě tak trochu blázen. Já nejsem blázen, Micko, ale tak trochu vždycky. No jo, no, to ahoj. Takže v podstatě tak. A já vám teďkon v podstatě představím všechny mý kočky, LPS kočky. Takže já jsem vlastně Micka. Já jsem Micka. Jsem takováto kočička. A opravdu můžu točit hlavou a mám růžovou LPS značku. Opravdu je růžová, můžete to zde vidět. Ale asi to nevidíte, protože to mám bez efektu a teď to vidíte, že jo. Takže to jsem já. Ale i budu točit bez efektu. Jo. Počkejte, vydržte. Tak, tady se postavím takhle. Tady je Mia. Pojďme. Ahoj, já jsem Mia. Byla jsem k domečku, ale ten domeček vám teďka neukážu. Mám takovouhle hůlku, jsem kouzelná kočka, jsem Magic Motion zvířátko, který dělá tohle. Možná to všichni znáte, ale to prostě nevadí. Takže já jsem Mia. Takže. Ach jo, já pořád padám totiž. Já jsem Jamie. Čong. Jamie. No, co je, holky? Přestaňte předvádět. No jo, tak a poslední kočka je Lily. La, já jsem la. Lily. Ano, jo, vlastně já jsem Lily. Já jsem Lily a mám 3 řasy. Asi na ní něco leze. Tak. Teďkon, holky, běžte pryč. Dobře. Teďkon bych vám chtěla ukázat taky něco jakože vlastně něco jakože tak, prostě počkej. Chvíličku, já zavřu. Tak. No, co jste neviděli? To je dobře, že jste to neviděli. A teďko vám vlastně ukážu
všechny doplněčky, jo. Takže první doplněk, první doplněk, který vlastně přivezu, je, vy si myslíte, že vezu autobus, ale ne, já vezu takovýhleto nárameček, vlastně náramek spíš. Byly dva k tomuhle domečku a vlastně si to takhle dá na toho pečopa, vlastně na nějakého pečopáka, ale to všichni znáte, pokud máte domeček nějaký, který vlastně tady vidíte, jakože tady takhle ty ohledy. Takže to je jeden doplněk. Druhý doplněk je samo sebou tento obří autobus. Autobus je prostě úplně skvělý a do ní si vždycky tady vlastně taková ta bodlinka, na kterou si vždycky někdo může sednout. Jo, tady je pro řidiče. Jakože. Takže to je vlastně ten autobus. To bychom měli teďko. No tu vlastně můžete vidět takovýhle parfémek. Vlastně to takovýhle parfém z té byl taky k tomu domečku, takhle vlastně se sedíčkem. Potom to tam můžete vidět takový skateboard, říkám vlastně takový to Takže tady máme skateboard, ale už to musíme vzít kofrem. Takže to byl skateboard. Teď vám ukážeme tady tu vaničku. Ta nebyla v domečku, tu jsem měla. Fény byly v domečku. Stuhy taky byly v domečku. Tady tyto stuhy. Potom tomu byl v podstatě pár doplňků ještě k tomu mám, ale to už bychom teďko nemohli ukázat, prostě to mám někde schovaný a nebudu to teďko vytahovat, protože bych to musela někde hrabat. Takže opravdu budu natáčet přes mobil, ale až zítra. Takže, pardon, protože mi ten mobil dají až zítra, ale to bude prostě ještě jednu noc, jupí, haha. Možná. No, takže prostě budu natáčet přes video, a bude to prostě vypadat nějak takhle. No, takže ještě jednou. Čak bylo. Dotočený, víš? A točí klidně s máminem telefonem. Prostě netočí